dárky na ask.fm. Nazdar lidi, vítejte u tohoto třetího tutoriálu a dnešní video bude navazovat na video předchozí, kde jsme si taky povídali o dárcích na asku a byl to trik nevýhodný. Dneska si ukážeme taky nevýhodný trik, ale bude o něco záživnější. Takže první úkol je, že já vám dám do popisku videa tuto stránku a vy si skopírujete to, co je tady zamodřený. Pak půjdete na svůj profil a zmáčknete F12. Objeví se vám tady ta tabulka, to se nám objevila i minule, ale nezůstaneme v té první kolonce, půjdeme úplně do té poslední, která jsme konzol. No a tam skopírujete to, co jste si nakopírovali, dáte Enter a můžete to tam dávat kolikrát chcete, aspoň těch dárků budete mít víc. No a tady už to máme, tady je jenom taková značka, jako že je to prostě podvod. A tady máme ty dárky. Já myslím, že je to po každý stejný, takže jo, 78 dárků, přivadává se to po 78, takže když tam půjdu ještě jednou a skopíruji to tam, jo, jde to po 78. No ale nevýhoda je, teda když stránku aktualizuju, tak mi to se zmizí dárky nikde a dárku 0 jako předtím. Takže to bylo všechno, já vám děkuji za sklídnutí, dejte like, po případě odběr, nebo dislike, pokud se video nelíbilo, nějaké otázky, tak hoďte do komentů, budu se snažit na ně odpovědět a můžete psát taky do komentů, jak chcete další tutoriál, takže ahoj.